Dobrý den, já vás zdravím, dneska máme pátek 12. srpna, 3:45 a jdeme losovat. Jdeme losovat naši soutěž, ve které budeme losovat o tady tyto skvělé produkty, jako je guarana, matcha, goji, chia, kotvičník a maka. To jsou naše takové nejoblíbenější produkty, které mají úspěch a které si lidi kupují, ale předtím ještě než začnu losovat, tak namíchám ten skvělý, fantastický, energetický, přírodní nápoj z guarany, protože nám přišla v pondělí čerstvá dávka guarany z Brazílie, která je velmi dobrá. Tak se podíváme na tu kvalitu. Je to velmi jemně pomleté, když se na to mrknete, tak to je prostě super prášek. Takže právě tady z toho prášku z guarany 100% pomleté, tak udělám nápoj. Co k tomu potřebujeme? Potřebujeme k tomu akorát 3 věci, nebo 4. Citron, nějaký cukr, já dneska zvolím panelu, což je šťáva z třtinová šťáva, voda a čistý prášek guarany, tady mám. Takže naliju trošku vody, malinko, aby se to rozmíchalo. Se na to těším, protože pak budu zase nabitý energií a nikdo se mnou nevydrží. Čajovou lžičku guarany, může být více, méně. To tam rozmícháme. To se úplně nádherně rozmíchá, že tam ani nebudou žádné hrudky. Tak, tam přidám, vymačkám citron, vitamin C, který to ještě jakoby znásobí ten účinek a dodá tomu nějakou chuť. Trošku té panely, nemusí být moc, jenom tak lžička stačí. A doliju to tou vodou. Celý den jsem se na to dneska těšil a konečně jsem se dočkal, takže stačí to rozmíchat, doporučuju, kdo chce mít dobrou náladu a hodně energie. Ochutnám. Super, boží. Jdeme na to. A to dopiju. Takže jdeme na to. Losujeme jako vždy. Díky moc za vaši účast. Bylo vás teď, se podívám, 227 sdílení. Takže já 176 plus 3, no. Takže začnu, jo. Na koho brácha řekne stop a kdo tam zrovna bude, tak ten vyhrává to, co si přál. Takže začínáme. Stop. Dagmar Uhrová z Uherského Hradiště. No tak to nás těší, hradišťáci. Vyhrává tu trojku. Trojka je goji. Takže trojka goji. Goji máme v té nejlepší kvalitě. Jsou to velké šťavnaté plody. Tak, jdeme dál. Já si ještě musím napsat. Takže Dagmar Uhrová. Dagmar Uhrová z Hradiště, super. Takže jdeme dál. Co to nějak? Stop. Sova Slávek. Nevíme odkud, ale chtěl 2. A 2 byla... Co to byla? Matcha čaj.
matcha, Sova Slávek. A poslední šťastlivec, kterého teď vylosujeme, tak bude... Stop. Eva Petrová. Eva Petrová z Hlinska a přála si 6. A 6 je Maka. Akorát bych poprosil slečnu Petrovou, nebo paní, jak nám bude poslat adresu, aby nám napsala, jestli bude chtít čistý prášek, maky, anebo veganské kapsle. Záleží na každém. Maka je chuťově velmi dobrá, takže tam bych možná šel do toho prášku, jo? Dostanete tam toho víc za menší cenu. Ale zase kapsle jsou jednodušší na užívání, jo? Takže zvolíte si sama. To je asi tak všechno. Díky moc za vaši účast. V soutěži budeme pokračovat dál. A já si dám tady ten skvělý guaranový nápoj. Dejte si ho taky, protože to stojí za to. Jo, pošlete nám adresy do zprávy, výherci. Díky moc a čau.